Přeju vám krásnou sobotu. Pokud nás víkend pokouší, neustále tahá do těch pochybností a nenechává nám čas na to, abychom se tedy věnovali tomu, pro co máme nejvíce energie a nadšení, je čas porozhlédnout se kolem sebe. Možná tady je něco malého a velmi cenného. Je to totiž něco, co se nám nabízí, co je malou drobnou mincí, nabídkou, odpovědí, e-mailem, SMS-kou, nápadem, který jste dnes někde u někoho zahlédli, drobný rozhovor, který vás motivoval. Drobnost, která ale přesně ukáže tam, kde je ta tenká hranice mezi skrocenou a k dobru sloužící silou a destruktivní, požírající zlosílou nebo zlozvykem, který moc dobře znáte. Nabídka, radost, drobný či větší úkol, který šel kolem a který si nás měl vyzkoušet. Chytneme se na něj? Na kterou stranu se dáme? Pěkně vybarvený grapefruit v obchodě a vedle hora nezdravých sušenek. Možná ještě navíc v akci. Tak pro co se dneska rozhodneme? Je to symbolické a vůbec tady třeba nejde o jídlo, pokud tedy není jídlo vaším tématem. Jde o tu vzácnou příležitost, kdy nám dnešek nebo čas kolem této inspirace, tohoto výkladu, přináší možnost vidět a žít to lepší, co je nám dáno. Byť to vyžaduje třeba trošku sebeovládání. Nebo lepší organizaci času. Je to příležitost přestat se propadat někam, kam nechceme. Zkuste to. Jen dnes. Uvidíte, že výsledky na sebe nenechají dlouho čekat, i kdyby byly jen pocitové, tak právě ty pocity a sebedůvěra z té dobře vykonané práce sám na sobě jsou tím, co tvoří náš život reálu a co ovlivňuje naše rozhodování v budoucnosti. Tak já vám držím palce a přeju pěkný sobotní večer. A pokud vás potkala nějaká ta mince, která byla nabídnuta a vy jste po ní sáhli a trošku jste se skrotili touto mincí a máte ze sebe radost, tak mi o tom napište do komentářů. Ráda se inspiruju. Tak se mějte hezky.